vážení diváci, sníh slezl a dneska se podíváme na hlavní vánoční trhy u nás v Praze. Pokračujeme. Dříve než se vydáme na cestu tramvají, tak se ještě tady podíváme na Čechově náměstí u kostela. Na vánoční stromek ještě není osvícen. Tady si to ještě pamatujete z těch svatomartinských slavností. Jako sníh už začíná slejzat. Tamhle pán dává krmítko pro ptáčky. A tady je Verunka. Tak půjdeme čekat na tramvaj. A vážení diváci, aby to nebylo málo, tady máte pražskou vánoční tramvaj. Užijte si to. Tak co, Vrnko? Ano, je hezká, Hanoušku. Pojedeme 22. na náměstí Míru. Tak vážení diváci, vystupujeme, je to tady strašný mordor. No, vážení diváci, tak jste slyšeli slovo mordor, tady je 22, jak jsme přijeli a teď jsme na tom Míráku a dámhle půjdeme na metro. A jestli si vzpomínáte na video z náměstí Míru, tak tady to máte ještě za světla. Blížíme se na Staromák, tady už to začíná docela žít. Pokračujem. A zase signál. Thank you.
Počká se na zvuky. No, vážení diváci, jak nerad používal slovo masakr, tak tady to jinak nejde. Mají languše. Nemá tevernku. Samozřejmě české trdlo nesmí chybět. A půjdeme se podívat nahoru. Je to teda šílený tady. Čekal jsem, že tady budou lidi, ale že tady bude takový národa. Vážení diváci, dobrá zpráva. Už se to začíná hejbat. Ale jdeme nahoru, vážení diváci. Co si o tom myslíte? Pendientitos a mi madre. Ya no te llevo más cosas. Tak jsme se po několika minutách dostali na ten nejvyšší bod tady na tom Sadovnickém náměstí a je tady hrozně moc lidů, teda to jste viděli, takže ještě se tady tak nějak potom podíváme. A tam vidíte ten hlavní centrální strom.
Vážení diváci, konečně dolů. Je to tady masakr. Teď se všichni fotěj, potom to tady úplně celý nánkej, jak se to tady. Je to drsné. Tak vážení diváci, buď to je Santa Claus, Ježíšek, nebo nevím. Tak jsme přispěli. Vážení diváci, opět, některé záběry budou na DJI Pocket 2 a Samsung Galaxy S10.
tady. Perfect. Applaus. May I ask, only the singers now, without you on stage, only the singers here, let me hear your voices. Adeste. Latin again. One, two, one, two. Oh. In English, and then immediately we sing another verse in your own mother tongue. Varunka a její náčiní. Vážení diváci, bylo to nádherné. Ježiši, bude takových lidí, no to je masakr. Musíme jít pryč. Vážení diváci, půjdeme k závěru. Vidím Danku. Timer.
Vážení diváci, toto je z vánočních trhů na Staroměstské náměstí vše. Doufám, že se vám toto vánoční video líbilo a při další akci s Verunkou a se mnou na viděnou a naslyšenou. Mějte se pěkně a ahoj!